V dnešní nástrojové abecedě se podíváme na tuhle mašinku, pro kterou se mi hrozně těžko hledá název, a vy hnedka pochopíte proč. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu nástrojové abecedy. Řemeslného seriálu, ve kterém postupně představuju jednotlivé brašnářské nástroje, říkám vám, k čemu slouží, jak je správně používat a případně na co si dát pozor. Ahoj, já jsem Vašek, průvodce světem kůže. Tenhle strojek umí skvěle seříznout třeba konec pásku nebo stenčit menší pruh usně. Takže by se dalo říct, že to je něco jako malá kosička, seřezávačka, stenčovačka, jakkoliv to zní divně, ale možná lepší než hledat název, tak se pojďme podívat, co to přesně umí. Krátce jenom ke konstrukci toho strojku, celý je z kovu, celý je to kvalitní, robustní, takže se nemusíte bát, že by se něco někde odlámalo. Ty pružiny zajišťují přítlak té usně, která tam přijde, za chvilku uvidíte jak. Tady pomocí těch šroubů se ještě, umístěním těch šroubů se dá ještě ten přítlak potom korigovat. Tady potom těma dle šroubkama na stranách se určuje množství té usně, která bude seříznutá. Tady potom vidíte, že je umístěný klasický list do odlamovacího nože, který je jednoduše vyměnitelný tady ošroubováním těch hindbusových šroubů. Jenom takový malý tip, já tu svoji jsem přidělal na takovouhle dřevěnou konstrukci, abych si to mohl dobře chytit ke stolu a omotal jsem tu rukojeť takhle usní, aby se mi to líp drželo a neřezalo mě to tolik do ruky. Jak jsem říkal, tak nejideálnější je ten strojek, když potřebujete seříznout tu část opasků, kam přijde spona, takže proto je tenhle ten výrobek úplně geniální. Funguje to poměrně jednoduše, to znamená tady do toho nože tak tímhle způsobem prostrčíte tu danou useň a potom už jenom zatáhnete a on vám to seřízne to požadované množství té usně. Pokud chcete vidět ještě nějaké tipy a konkrétně jak ten strojek funguje, tak se můžete podívat na video, které teďka vidíte v rohu. Užitná plocha je samozřejmě dána šířkou toho nože, což je v tomhle případě asi 95 mm, s tím, že jste schopni stenčit jak usně měkčí a tenčí, tak tvrdší a silnější. Tohle byla mašinka, která vám ušetří mraky času, pokud často děláte opasky nebo obojky nebo jiný popruhový výrobky. Ale určitě vám ušetří čas a nervy, i když budete potřebovat stenčit nějakou kůži třeba pro výrobu peněženky. Zaujal vás tenhle nástroj a díváte se na video mimo e-shop, tak najdete odkaz dole pod videem. Máte nějakou otázku, tak ji taky nechte dole pod videem v komentářích. Jinak už to ale bude pro dnešek úplně všechno. Díky za vaši pozornost a za váš čas. Mějte se hezky a kůži zdar.